Čau, koukáte na podzimní kolekci Black Scale, kterou jsme právě dneska ráno vybalili, už máme nafocenou, tak tohle jsou kulichy, tady je ten jejich rytíř vyšitej, jinak je to kulich bez bambule, pak je tady takhle s hvězdama, tak je vyšitý arabský nápisy, tohle to je potisk, je geometrický, tady je taková malá nášivka s hvězdičkou, a pak je tam takovýhle vzorovaný s koženou nášivkou. Z kšeltovek jsou tam takovýhle. Tahle tam má bez podkšeltu potisk. Jo, sorry, ještě tady. Výšivka. Takováhle. To sama výšivka vzadu. Tahle ta s potiskem. A to samý vzadu. A potom tři tady ty arabské nápisy ve třech barvách. A ještě mají vlastně na druhé straně vlajku. Tady je docela vtipný, že vlastně tady je to zelený, tady černý. A tahle je celá zelená asi. Jo, a pak je tady kontrastní ta vlajka. Tady mám ještě tři kloboučky. Mají takový ten jiný tvar, kde tady ta střížka je víc dolů než do strany. Tohle je potisk. Tohle taky potisk. A tenhle ten je takový nylonový, nebo nevím z čeho, a ty růže jsou víc jako v tom, v té látce. Ukážu ještě ten řetízek. Řetíře máme i takhle na takovýmhle medailonku. Z druhé strany je napsaný Black Scale. To je docela těžký a řetízek je takový kulatý. Tak, z oblečení jsou tam basicový trička za 850, to jsou takovýhle, klasika, velikosti S až XL. Je tam i pár bílejch. A pak jsou tady dražší, jako třeba tohleto, který je složený z více bloků, z nich materiálů, třeba tohleto je pletený, ale přitom je to takový tenký. A má to volnější ten hořešek rukávu. A dole je to takový užší. Jo, a má to takový reklanový spodek a dlouhý rukáv. Jinak tady ten prostředek je takový žíhaný šedý, ale ne tečky, ale takový čárky mi to přijde. Takže to je takový dražší tričko. Dražší je i tohleto, celopotisk s růžema. Tohleto. Taky nějaký určitě známý potisk, obraz. Měsíc se šavlema. Hezký a ruka. A ještě takovýhle čtverec s lepkou. No, potom jsou tady mikiny asi tak tři. Tohle mělo být podle katalogu spíš bunda se zipem, takovým šikmým, ale ten zip tam nakonec není. Takže to je spíš taková mikina s kapucí přes hlavu, kapuce povrstva a jinak ten materiál je pletený přesně jak tamto tričko, akorát je to mnohem víc těžší a hutnější. Je tady i kapsa, nebo dvě vlastně. Spodek je takhle stažený, ta mikina je trošku delší. A myslím, že je hodně zajímavá s tím vzorem. Tady tahle ta hutná, ta je se zipem, horní, ten horní díl je potištěný hvězdama. Na spodku jsou zase dvě kapsy a tady ten boční panel roztahovací tady je. A to je taková ta chlupatá. Tady tahle totál černá. Na prsou má vyšitý Black Scale tady tím hezkým stahováním. Čekaj.
To je fakt hezký. Je tady černý zip matnej. Vevnitř zase ten chlup. A na zádech je takováhle falšová nášivka, je ty hvězdičky, je to vlastně všechno, je to tam našitý. Takže to trošku odstává. A na bokách je zase tady ten panel pružnej a stejně jsou stažený i pas a rukávy. No a nejlepší věc na celý kolekci je tahle ta bunda, ta se jmenuje Moto. To tělo je z vlny. Jsou tady velmi pěkný knoflíčky. Rukávy jsou z kůže, kozí. Proto je taková jemná a měkká. A vnitřek je počítej takovým fialovým saténem. A ještě jsou tady vlastně dvě kapsy. Jedna je takhle dole a jedna náprsní. A ta je na suchý zip teda. Líbí se mi, že ta vlna vlastně není úplně standardně česená, jak na jiných baseballkách, ale má takovou jinou strukturu. No a to je celý a dneska v 7 to bude na Snowbox.cz. Čau.